Vidíš tamhle za mnou ten obří barák? Tak to je nová Vencova tržnice. Já vám říkám totiž, že z tohohle se jednou stane ten nejlepší obchod, co jste kdy v životě viděli. A hra se jmenuje Retail Tycoon 2. Tuhletu hru už jsem hrozně moc krát točil. A nemůžu si pomoct, ale furt neustále mě baví. Mým cílem je tady dneska rozjet tak obří biznis, že se o všichni podělají. No jo, ale jak chci něco prodávat, když tady vůbec nic nemám. Jednoduše, musíme si to tady všechno vybavit. Ale nech se o to opravdu lidi, hoďte samozřejmě like, pokud se vám tohoto videjko bude líbit. Napište mi, když tak bajte do komentářů, co byste třeba chtěli v příštím videjku, abych tady v tom obchodě prodával. Protože v této hře se mezi nekladou. Máte tady od hraček po jídlo, elektroniku, a dokonce auta alebo tanky. Merch najdeš bajte v popisku videjka, ale my už se do toho instantně vrhnout. Takže začneme tím, že samozřejmě tady musíme položit nějaký věci, na kterých ty věci potom budeme prodávat. No a jelikož tu hru jsem hodně hrával s Bublou a s Martinem, tak víme už takový krásný malinkatý trik na začátek. A to, že pokud chcete na začátek vydělávat pořádný peníze, tak musíte začít s tím, že musíte prodávat oblečení. Takže já si tady takhle hezky vystavím nějaký určitý jakoby možnosti, kde můžete prostě prodávat oblečení. Myslím si, že takhle asi 6 nějakých 100 eurů na oblečení by úplně totálně bohatě stačilo. Protože samozřejmě ještě musíme koupit i nějakou tuhle tu kasu, jo, protože ta stojí taky docela peněz. O když tisícovka, to jde. Hele, počkej, já si rovnou koupím i tuhle tu dražší, ne, to by bylo možná lepší, ne. I když počkej, já musím vlastně koupit ještě zboží, tak to jsem řiti. Ne, nic, kupuju tu nejzákladnější kasu, protože to je to nejjednodušší, co můžete tady mít a bum, je to tam. Teďko v tuhle tu chvíli jsem chtěl trajet s autem teda nakoupit nějaký zboží, jenže problém je, že teda auto asi nikam jet nechce. Hele, počkej, drive, jo, hele, počkej, kámo, hele, tak, takhle se doma jezdí v novém Robloxu, jo, takže jestli chcete takhle jezdit, tak to je úplně paráda, no. Dobrý, už si proto jedu, jedem. Takže to tady tentokrát teda máme. Load truck, počkej, já se to asi musím předpřipravit, já to úplně zapomněl, protože on tady přidal nějaký updaty. Loading, jasně, samozřejmě, kolik by toho vlastně potřebujeme? My jsme možná mohli říct úplně kompletně co nejvíc, ne? Když já mám teda jenom tisícovku, takže koupíme 20 za 600, pak vezmeme za 300 a pak ještě za něco za 150, to už asi nevezmu, protože už máme jenom stováka. Takže load truck, hezky to tam, když tak naházej, kámo, jenom dvě krabice, to si nevěděláš legraci. Teď už jenom stačí to hezky naházet teda dovnitř, aby jsme to tam teda měli a rovnou to teda musíme jenom nějak teda tady nějak přiřadit, aby jsme to tam měli. Stock shelves, takže hele, clothing. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Počkej, to šest, sorry. Hlavní je, že už to tady teda na něčem máme, takže už se jako konečně si lidi můžou přijít a můžou normálně tady prostě si to koupit. Já musím teda být bohužel teda tady jako za kasou, protože bohužel zatím nemáme žádného tady týpka, který by mi tady jako stál. I když reálně bych to mohl klidně tady udělat, že bych si nikoho najmul za 200, což teda neudělám, protože ani 200 podělaný nemám. Ale zatím teda jako nikoho najímat nemůžu. Musíme v podstatě my tady můžeme takhle stát a úplně na pohodu prostě to můžeme prodávat. Vidíte sami, že už prostě nějaký lidi přicházejí, takže já jsem velmi spokojený. Ježíš Maria, pivo nazdar. Dobrý den, pane prodavači, dvě jabka, prosím. Nemám. Ty nemáš jabka, ne? Mám hlad. Mám jenom trika. To je takový to, když si chceš prostě zajít do nějaký večerky, že jaký to já si chci koupit jabko nebo bramburky a pak jen přijdeš na to, že oni tam mají vlastně jenom trička, je to všechno hajzlu. Tak jednu maky v kapsičce. Počkej, jak jakože v kapsičce, VTF? A já vím co, on myslí merch. Ten máte když tak v popisku videjka, by the way, pokud ještě ho nemáte. Bohužel teda, jestli chcete maky v kapsičce, tak ty už bohužel došly, ne? Asi bych nejspíš měl teďko asi dojet taky teda pro nějaký je zase trička, že jak si můžete všimnout, tak už jich je tady jenom 5, což je pěkně v hajzlu. Ale na jednu stranu už by to aspoň vydělalo nějaký peníze, protože už máme 1365, což je fakt jako super, protože nějaký ten profit tam je. Já si spíš asi nejspíš počkám na to, že až tady. Aha, dobře, možná teda už všichni odešli. Takže zavíráme krám a já jdu asi nejspíš teda nakoupit konečně nějaký nový věci. Tentokrát jsem nabral zboží za 1500, což je teda daleko víc, než jsme teda měli předtím. Takže si myslím, že možná minimálně dobrý 2 nebo ty 3 shelvy bychom měli mít úplně totálně plný, takže by to mělo být snad cajku. Jo, kámo, no, tak skoro všechny tři mám teda plný. Sorry, kámo, dobrý, pojď mi zaplatit, dej platí pěkně naštvaný. Takže není otevřená žádná kasa. Sorry, kámo, jak to mám sakra vědět, že dej prostě někdo sice koupit jedno podělaný tričko. Jo, asi si tady fakt nejspíš budu muset objednat nějakou tu holku, která mi tady bude normálně neustále u toho stát a bude prostě to taky prodávat. Protože mám dostatek peněz na to, abych si koupil nějakou pokladní, takže kupuju první pokladní, která mi tady může krásně stát za kasou. Holka už mi tam hezky jde, takže nádhera, konečně aspoň může tam být a no, nemusím se o to vůbec
vůbec starat. No a v tuto chvíli, kolik máme věcí ještě tady na skladě, koukám. 1, 5, 10, tože já stejně budu muset jít asi znova zase nakoupit. Ale fajn, že už tentokrát si vlastně můžeme dovolit to, že už můžeme jít sami o sobě nakoupit. A vlastně už mi to tam někdo prodává, takže ve finále já se o to vlastně nemusím starat a furt mi stále budou přibývat peníze. Takže dalších 50 kousků hezky za 1500. Rovnou můžu vzít i dalších 10 za 300, protože by to vydělalo zase další peníze. Rovnou to nahlásíme teda do nákladňáku a jedeme zpátky. Kam teď ty trika dáme? Já bych to viděl možná sem, sem a sem. Kolik jich ještě máme? Ještě máme 3, no tak to dáme samozřejmě tady do toho. A už mám tím pádem hezky zaplněný tyhle ty 4 šelvy. Ty krásy, já nevím, ale ten týpek, co je vedle mě, si o sobě asi docela hodně myslí, že tady má tolik lidí, ty krásy. To za chvilku budu mít taky. Sice to ještě chviličku potrvá, ale věřím tomu, že za chviličku ho doženu. Což na to už mi tady se přijde má celá rodinka, takový to rodinou, jedeme nakupovat. A pak zjistí, že tady mám jenom oblečení, že ve finále si nenakoupí ani nic, protože kámo, toto není Tesco. Tohle je totiž Vencova tržnice, tady nic jiného nenajdete, tohoto jsou jenom věci s oblečením. Jo, a dobrý, a celá rodina má nakupuje, pěkně, takhle se mi to líbí, hezky 5 triček, nádhera každý. Oh, počkej, už tady máme rovnou zlodě. Počkej, no tak toho musíme teda rovnou zabásnout, protože oni přidali takový jeden z větších updateů, kde vy vlastně k vám můžou přijít dokonce i zloději a můžou vám tady krát věci. Proto si dokonce tady můžete najmout i nějakýho garda, který prostě jako jak policajt a bude vám tady neustále tak kontrolovat lidi a bude vlastně chytat ty zločince. Bohužel ten guard stojí 300 a 30 dolarů za minutu a spíš se to hodí až při nějakým opravdu velkým obchodu. Ale věřím tomu, že si ho jednou budeme muset najmout, protože ty krásově si už mi tady přišli automaticky dva zločinci jakoby v jednom autě. Tak věřím tomu, že za chviličku se mi to tady tak rozroste, že tady budou chodit normální gengy. Teď už se na tom fakt tak dobře, dokonce si můžu objednat dvojnásobný množství, než jsme objednávali do posavač. Protože už máme 3000, takže já bych to reálně viděl na to, že koupíme teda 1500 a rovnou i za 1500. Budu mít ty krásy teď tak obří sklady. Ty krásy, to je fakt super. Jako na to, co jsme měli na začátku, tak teď je to fakt jako super. Schválit už to na to, kam to teda všude dáme. Já bych to teda rovnou měl na ten začátek, takže raz, dva. 3. A kolik to ještě máme? 37. Takže kámo, na tenhle ten, tady to, počkej, kam to dáme? Máme 16 ještě, tak to doplníme sem. A kolik mi zbývá? Ne! Fakt jenom kousek a mohl jsem mít kompletně všechno plný. Já si myslím, že během chviličky bude mít úplně kompletně všechno plný a vlastně v finále jako pak už můžeme jenom rozšiřovat náš sortiment, třeba na boty, anebo bychom mohli koupit nějaký parkovací stání. 6.5 hours later. Jsem lidi po pár hodinách zpátky se svojí krásnou tržnicí a jak už si můžete všimnout, moje tržnice je daleko, daleko větší. Peníze vydělávám úplně jako hromadně, je to úplně totálně šílený. Přestavený to mám úplně taky totálně jinak. Teda nechám, proč tady policajt je sakra venku, tak seš dement, máš to kontrolovat vevnitř. Takhle to lidi dopadá, vy si najmete policajta a on má úplně totálně kašel na práci. Nicméně vevnitř to vypadá lidi nějak takhle, je to úplně totálně obří tržnice s oblečením. Zároveň jsem si tady teda pořídil konečně i nějaký možnosti, kde můžete mít nějaký boty, takže mám vlastně i samotný takový prostě oddělení právě jako na botičky a všechno možný. Mám tady i nějaký malinkatý dekoračky, aby to tady prostě vypadalo trošičku líp, než jenom, aby to tady bylo kompletně holý. A zároveň jsem si teda najal i lidi, kteří prostě mi tady všechno doplňujou, takže já se reálně nemusím o nic starat a prostě mi tady chodí doplňovači, který mi úplně na pohodu doplňují oblečení. Lidi tady máme teda fakt jakože habaděj a pak už fakt reálně nerozeznáte, jestli je to lupič nebo to je normální zákazník, takže tady mám zároveň najmutý, myslím si, že jo, dva policajty. Mám tady i zároveň samoobslužný pokladny pro lidi, kteří prostě jsou strašně líní a nechtějí chodit k těm normálním kasám, protože některý lidi takový jsou. Já takovej taky samozřejmě občasem, když vidím někde samoobslužnou pokladnu, duraček samoobslužní pokladně. Protože většinou to máte daleko rychlejší, než kdybyste čekali frontu, mají u nějaký normální kasy. A hele, už teďko tady sebral nějakého zločince, velmi dobrý. A to taky ty kráso, hustý, jo, já jsem nevěděl, že mi přišli asi další dva ty zločinci, ty hustý. Takže ten policajt se opravdu vyplatí, že vlastně nemusíte se o to plus minus starat. Samozřejmě někdy prostě ten zločinec unikne, to je normální. A kvůli tomu bychom si mohli tady vystavět takovou jednu krásnou dobrou věc. Na 100% to znáte ze všech možných obchodů a jsou to takovýhle tyhle ty kontrolory, který vlastně kontrolují
kontrolujou to, jestli jste náhodou něco nevzali právě z obchodu a vlastně máte na, co, na tom ještě takový ten magnet, který vlastně může pípat. Takže vlastně reálně, když bys teďko přišel nějaký zloděj, něco ukradl a odešel s tím, tak by reálně to mělo začít teda asi hulákat, anebo by to zároveň mělo být červený a policajt by se měl rozeběhnout proti němu. No to budeme muset ještě zjistit, na to jsem zvědavej. Zároveň vzadu mám takový menší sklad, kde teda vlastně máme to tady takhle hezky udělaný, mám to tady i připravený, kdybych si potom chtěl najmout nějakýho týpka, který by vlastně tady mohl zasednout za počítač a neustále teda objednávat věci. Bohužel teda toho tady teďko nemám, protože ono je to celkem takový docela dost jako pofiderní, protože kdykoliv si koupíte nějakýho toho týpka, který vám toho manažera, který vám právě jakoby furt neustále bude dokupovat věci, tak on to kupuje s přirážkou. Což je docela dost naprt věc, protože vy to potom prodáváte jakoby za skoro stejnou cenu, jako co se to nakoupili. Takže to se vůbec jako reálně nevyplatí, jo. Takže já zatím toho manažera nemám koupenýho, zatím teda nemám dostatek peněz na to, abych mohl mít i manažera. Nebo samozřejmě ho mít můžu, ale já chci spíš vydělávat, než že bych prostě tady jako mohl utrácet peníze za takovýhle kraviny. Když tak mi můžete napsat do komentářů, jak se vám líbí moje krásná tržnice, kterou jsem si tady takhle hezky udělal vlastně, no, během pár hodin. Ještě bych měl trošičku teda zapracovat teda na dekoracích, vidíte samozřejmě o sobě, že to hodnocení je takový trošičku na prd. Ah, přišel zloděj, já jsem teďko strašně zvědavý, jak to bude vypadat, já ho schválně nechám toho zloděje, pojďme ho pozorovat. Týpek evidentně si vybral, že chce asi ukrát z boty, už je tam nějaký čornul a já teda ho teďko nechám projít, schválně, jestli to bude dělat nějaký zvuk, anebo ne. Počkej, ne, už jsem si myslel, že policajt jde proti němu. Ne, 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 Poldo, nech ho bejt, Poldáčko jde proti němu, kámo, ne! Aha, to je škoda, já jsem chtěl, aby něco ukrát. Tak tohle je fakt škoda, tohle je reálně škoda. Mohli jsme vidět prostě reálně policajta v akci, tyjo, úplně jak na primě. Policie v akci. Když máme teda tolik peněz, máme 39 tisíc, tak ty krásu jako mohli bychom tady teda ještě něco i upravit. Musím se teda přiznat, že bych samozřejmě mohl tady přidat i nějaký další parkovací stání, ale jak vidíte sami, tak to parkovací stání se furt neustále zdražuje. Další věci, co si můžeme koupit, tak jestli je takováhle krásná autobusová stanice, což je fakt jako bizarní, ale jako podle mě to je dobrý. Ale to stojí teda 500 tisíc, to, že to fakt nekoupím. A další, co si můžete koupit, je zastávka metra, což je mega hustý. To bych si teda když tak někdy chtěl pořídit, ale ta stojí 5 milionů. Kámo, 5 milionů za podělanou zastávku metra. Zároveň si můžete potom koupit i helipad za 5 tisíc, protože vy si tady nově můžete koupit helikoptéru, kterou vlastně, když si ji koupíte, tak s ní můžete lítat právě pro zboží. Je to fakt šílený. Jakože věřím tomu, že jsem tady udělal obří pokrok. Je to fakt jakože šílený. Mám tady ten obchod fakt jako obří. A jak tak koukám, docházejí mi boty, takže za chviličku budu muset asi jen zase nakoupit. Ale nicméně. Čučte na to lidi, co mám já právě za dodávku. Já mám takovouhle dodávku, kterou vlastně můžeme jezdit a do té dodávky se toho vejde daleko víc, než co jsme měli předtím. Jenom abyste věděli, co si vlastně ve finále všechno potom můžete koupit, tak já mám tuhle tu dodávku. Pak je tady takováhle dodávka, která má kapacitu 1200, by the way, mám 900. Pak je ještě takovýhle větší nákladák, který má kapacitu 2500, ještě větší nákladák a pak je tady úplně totálně obří trak. Zároveň se potom můžete koupit třeba i jako Lambo, jo? To jako neříkám, že ne, a na přesun je to docela dobrý. Ale já bych třeba potom si chtěl koupit právě nějakou tu helikoptéru, která je za 500 tisíc. Kámo, 4 tisíce cargo kapacity? To je neskutečný. A nebo dokonce i vzducholoď, kámo, co to je, kámo, za 12 tisíc kapacity? WTF? No takže i takovýhle šílenosti se tady ty krásy najdou, jako já zírám, to je šílený. No a vidím to teda na to, že bychom teda asi měli jít nakoupit teda nějaký nový oblečení, nebo já se ještě mrknu, to teda máme teda na skladě, nebo nemáme. Jak tak koukám, tak ty krásy v oblečení začíná docházet, takže budeme muset koupit samozřejmě v oblečení, ale i zároveň boty, no to bude ještě vtipný. Takže kolik toho teda vezmem? Do traku se toho vejde 900, takže bych to teda viděl na to, že teda asi vezmeme teda za stováka, raz, dva, tři, ok, ještě možná jednou to můžeme vzít. No a už to můžeme mít krásně hezky do sebe naházet, vidíte, jak to mám úplně totálně narvaný, to je úplně totálně šílený, ale je to dobře, protože aspoň nejedu s prázdnou, že jo? Vyhazování nákladů vlastně do toho našeho obchodu je hrozně vtipný, čušte na to. Boom!
No a teďko se můžeme mrknout na to teda, kolik věcí nám teda chybí nebo ne, jo. Počkej, koukejte ty boty, jo. Ty tady úplně totálně scházejí, takže já bych to viděl na to, že tam ty boty možná i já sám dodám, protože čušte na to, jo. Třeba tady bych je měl dodat, tady bych je, počkej, já už nemám žádný boty. Kurňa, takže ty boty ještě budeme muset asi nejspíš dokoupit. Tak počkej, já teda dodělám aspoň tady to ty oblečení, aby jsme to takhle tady měli. Zbytek já doufám, že teda oni aspoň dodají ty lidi, když už je mám na to najatý, jo, protože jo. Počkej, hele, zloděj, máme tady zloděje, tak pojďme se mrknout na to, jestli teďko uteče nebo ne. Kamo, tady další zloděj, oni jsou dva zloději vedle sebe, ty krásou, uteče nebo ne? Prosím, řekněte mi, že uteče, ne, on šel zase koukat tam po nějakých jiných věcech, doha je. Hele, teďko utíká, tak schválně, co se stane? Proč to ne to? No to nebliká červeně, co to je za skem tohleto? Já jsem myslel, že mi to tady bude má červeně blikat, že ne, je tady jiný zloděj, kámo, je tu zloděj, ono prdlajs, on má ten podatej, prostě oba dva tady, tak má takhle stojí naproti sobě, ani se dělají. Nicméně pro větší kontrolu si tady dokonce ještě můžete dát i kamery, což je docela jako hustý. Jedna kamera teda stojí tisícovku, což je teda jako docela jako drahý, co si budem, ale myslím si, že by se to možná hodit mohlo, jo. Počkej, kdy missing time. Sakra, počkej, tak takhle? Ne. Jo, ale je tam kamera, je to důležitý, ale mám tady jako krásně kameru a třeba ta kamera vždycky teda jako upozorní na toho zloděje, ale zrovna zloděj a nikdo nej neupozornil, no co to je? No já bych to viděl na to, že lidi tady to dneska ukončíme, pokud byste chtěli pokračování z mojí krásné tržnice, tak mi to když tak napište dolů do komentářů. Napište mi hlavně, co byste chtěli příště, abych třeba prodával, já nevím, jabka s hruškama nebo něco takového, já nevím. Můžeme dokonce klidně i vytvořit nový safe, ve kterém bych právě zase takhle si vytvořil nový obchod a prodával tam přímo jenom ty dané věci, které byste po mně chtěli. Teda samozřejmě, pokud to nebudou tanky, protože tanky od začátku fakt prodávat nemůžu. A ty musíte mít vyděláno hromadu peněz. Kámo, kolik stojí jeden tank? 500 tisíc, no a jizlu, no tak to je v řiti. A to když máte na začátek 5 tisíc, tak to moc jako asi nedávám, no. Takže se uvidíme příště a zatím čus.